Dobrý den, vítejte na náměstí ve Vysoké Mýtě, kde se dnes koná tradiční vánoční jarmark. Večer proběhne slavnostní rozsvícení vánočního stromku. Čekání si můžete zpříjemnit poslechem koled anebo teplou medovinou. Jak se ti dneska hrálo na jarmarku? Dneska to bylo strašně pěkný, protože my v Mýtě vždycky hrajeme první, takže je to taková generálka, co se tak jako poskládá dohromady a neposkládá. Myslím si, že se to poskládalo obstojně. Bylo tady spousta lidí a doufám, že přijdou i 25. do divadla na hudbu Pomáha. Tak jak se těšíte na Vánoce? No tak těšíme se velmi a velmi, protože každý rok vždycky nedočkavě se čekáme na to, aby jsme se setkali se svými nejbližšími. Jak se těšíš na Vánoce? Na Vánoce těším moc. Těším se, až bude celá rodina pohromadě, až bude klid, vonavý cukrový a ozdobený stromeček. Ty přejete od Ježíška? Aby se měli všichni lidi rádi. Nevím, jestli mě to může Ježíšek splnit. Asi ne, ale tak já si přeju od lidí, ať se mají rádi. Jak se těšíte na Vánoce? Tak já se na Vánoce těším, protože je to taková doba, kdy člověk se trochu uklidní a může odpočívat a může tak trochu bilancovat a plánovat. Co bys to popřál Vysokému Mýtu do nového roku? No, tak městu Vysokému Mýtu bych přál, aby se mu vyhýbaly tragédie, neštěstí, mimořádné nepříjemné události, aby se tady všem dobře dařilo. A pokud možno, aby vzkvétalo a rozvíjelo se tak, jak je to jenom možné v dnešní době. Vysokomýtský jarmark je úspěšně za námi a tak bych vám chtěl popřát příjemné prožití vánočních svátků. Do nového roku jen to nejlepší, hlavně hodně zdraví. Naschledanou.